Já jsem výzkumná pracovnice v Centru pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy, kde se již mnoho let zabývám proenvironmentálním chováním a, a s kolegou, zejména s kolegou Janem Urbanem, faktory, které to proenvironmentální chování ovlivňují a tedy vysvětlují. Tak. Cílem té mojí dnešní prezentace je, vám tady, je ukázat vám tady jeden. Z důkazů, že spotřebitelé mají zájem o, o environmentálně šetrné služby. Zaměřím se tady na logistické služby, když mají správné informace o environmentálním profilu. A proč to celé dělám zejména proto, že teď tady není ta správná příležitost, ale motivací k tomu našemu výzkumu, bylo vlastně motivovat firmy k tomu, aby rozšířili nabídku environmentálně šetrných služeb. A v tom publiku dnes bych ráda vlastně vyvolala nějakou diskuzi nebo přispěla těmi našimi výsledky k úvahám o tom, zda by mělo smysl nějaké uhlíkové značení v nákladní dopravě. Motivací pro ten náš výzkum byla zejména zahraniční evidence, která ukazovala, že v zásadě jsou lidé motivováni chránit životní prostředí, a, a že environmentální motivace, jako nějaká vlastnost, která není na první pohled uh, viditelná, uh, ale je velmi důležitá, ovlivňuje chování lidí prakticky ve všech oblastech uh, života. Uh, Dalším vlastně jako zdrojem toho našeho úsilí bylo vlastně byly výsledky, které ukazují, že environmentální motivace, když ji lidé mají, dokáže kompenzovat při rozhodování o nákupu výrobků nebo služeb, tak dokáže kompenzovat Takové ty faktory, které nás většinou od té šetrné volby odrazují, a to je jak vyšší cena a v případě té dopravy e, nižší rychlost. A, a tím posledním zdrojem vlastně té zahraniční evidence, která nás vedla k tomu pořídit podobné výsledky i tady v našem prostředí, bylo, že se ukazuje, že informace o environmentálním profilu vlastně zvyšují zájem spotřebitelů o šetrné alternativy. Já dnes budu prezentovat výsledky projektu, který se jmenoval Zelená logistika. Je to teda vlastně jako jeden příklad toho, kde chci ukázat, jaký vliv má informace o environmentálním profilu, a environmentální motivace na rozhodování spotřebitelů. My jsme si vybrali tu oblast té zelené logistiky k výzkumu proto, že komerční vozidla mají velké dopady na život ve městech. Jenom pro informaci, ta vozidla, ty dodávky, které nám dodávají zboží, které si objednáváme, se odhaduje, že zabírají 20 až 40 prostoru na městských silnicích a že přispívají asi 30 až 50 k emisím znečišťujících látek nebo lokálních polutantů. A také proto, že v případě, že by se nic vlastně v oblasti té zelené logistiky nezměnilo a vlastně ten scénář růstu pokračoval tak jako dosud, tak bychom mohli do roku 2050 vlastně očekávat, že ta městská logistika by přispívala k antropogenním emisím skleníkových plynů vlastně až 16%. Na druhou stranu, pokud bychom chtěli dosáhnout toho cíle na zvýšení, zvýšení teploty pouze o 1,5 stupně Celzia, pak by bylo potřeba, aby se emise skleníkových plynů právě z městské logistiky snížily o 60 což je velmi ambiciozní cíl. V té oblasti zelené logistiky je nutno přiznat, že ve městech, zejména v Praze, jsou nějaké jakoby pozitivní trendy. Tady vlastně obrázek z toho prvního cargo depa, které vzniklo na Florenci a k němuž vlastně se, nebo do jehož provozu se zapojila celá řada těch velkých firm, které nám dodávají zboží, když se ho kupujeme z internetových obchodů. Ale zároveň jsme vždycky při tom tématu, jak ozelenit tu, tu městskou logistiku, se setkávali s takovou skepsí ze strany těch logistických firm, že vlastně spotřebitelé o tu šetrnou dopravu mají nějaký zájem. Tak my jsme vlastně ten projekt náš čerstvě skončil a já tady budu prezentovat vlastně výsledky, které zahrnují několik studií. My jsme prováděli v průběhu asi tří let vlastně tři různé studie. Ty první byly v takové, měly malé vzorky, probíhaly, všechny jsou experimentální a probíhaly vlastně v laboratorních podmínkách, později online, protože přišel COVID. Máme nějaké informace o tom, jak se spotřebitelé rozhodovali před covidem, jak se rozhodovali v dobách lockdownu a potom, když vlastně, řekněme, trošku se jako stabilizovala ta situace po pandemii covidu, tak jsme realizovali velké výběrové šetření, které je reprezentativní pro populace velkých měst, kde vlastně ty dodávkové služby nějakým způsobem víc fungují. My jsme potřebovali, aby, se, aby, ta situace, v které se nám lidé rozhodují v těch experimentálních situacích, byla realistická. Takže výsledky tady se týkají dospělé populace z toho důvodu, že tam je nějaké ekonomické rozhodování, takže jsme Potřebovali, aby ti respondenti rozhodovali nad nějakým svým rozpočtem. A, a máme tam vlastně všechna města nad 50 tisíc. Tak, ten náš výzkum, byť jsme teda oba vzdělání sociologové, tak je hodně experimentální. Využívá metody, které se používají buď v experimentální psychologii nebo v experimentální ekonomii, je to velmi napomezí. A tou hlavní metodou je, že my vlastně uvádíme ty respondenty do takové hypotetické rozhodovací situace, která je charakteristická nějakými alternativami a ty alternativy jsou popsané nějakými atributy, které které by měly být co možná nejpodobnější těm atributům, které e, mají lidé na výběr, aby se rozhodovali tak, jako by se rozhodovali e, i normálně. Tady vidíte dvě, vlastně, e, dvě různé alternativy, mezi kterými ti lidé měli na výběr a to je dopravení nějakého typu zboží. To pro nás nebylo moc zajímavé, ale variujeme to zboží, aby to nebylo ovlivněné zrovna jedním typem spotřeby a vybírali si jeden typ nebo druhý typ dopravy, když kromě toho, že vědí, kolik to stojí, jak je to rychle, což jsou běžné atributy, z kterých si vybíráme, když nakupujeme v internetových obchodech, tak měli i informace o dopravním prostředku, který, jim, který by jim ten balíček přivezl a odpovídajícímu množství emisí CO2. A takovouhle tady v téhle, tahle situace vlastně reprezentuje jednu, jenom jednu z možných situací, protože my samozřejmě v každé té rozhodovací situaci varujeme úroveň těch atributů. Podstatné je, že žádná z těch alternativ by neměla být v té chvíli dominantní. Lepší z hlediska všech těch atributů, protože když ty alternativy vždycky jedna je atraktivnější z hlediska ceny nebo rychlosti a ta druhá z hlediska těch emisí, tak vlastně nám to umožňuje odhadnout uh, intenzitu, uh, vlastně intenzitu nebo váhu těch emisí v určité ceně. No to je pro nás důležité. Tak, každý z těch respondentů vlastně absolvoval uh, tuhle rozhodovací situaci opakovaně, vždy s různou úrovní těch atributů. Tak, co jsme zjistili? Tak zjistili jsme, že v průměru lidé upřednostňují rychlejší dopravu. To asi není moc překvapivé a je to naprosto v souladu s tím, co známe z literatury. Taky jsme zjistili, že lidé, pokud mají na výběr, tak preferují levnější alternativu. To taky není překvapivé a, a také je to v souladu prostě s ekonomickou teorií. Pokud a, ale vyjádříme průměrnou preferenci těch šetrných prostředků, tak můžeme říct, že lidé v průměru preferují ty šetrné způsoby dopravy před těmi nešetrnými. A to byl jedn, jeden z těch vlastně z té evidence, kterou jsme chtěli poskytnout. Chtěli jsme ukázat, že skutečně v průměru lidé mírně preferují šetrně způsoby dopravy, protože to je jeden z těch možných motiva motivačních faktorů, proč by to firmy měly chtít vlastně podporovat tento typ dopravy. A pak jsme samozřejmě zjistili, teda také v souladu s očekáváním, že environmentální motivace, nějaký, nějaký risk, který máme, který není moc dobře vidět, ale často se nám projevuje v těch různých typech rozhodování, takže uh, ta environmentální motivace uh, velmi silně ovlivňuje, zda si ten člověk vybere šetrnou dopravu. Nebo nevybere. A v případě, že má člověk silnou tu environmentální motivaci, tak je ochoten zaplatit za tu šetrnou dopravu vyšší cenu, a nebo počkat na to, aby, aby ta, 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 ta doprava byla ve výsledku šetrněj, šetrnější. A, tak já se teď pokusím vám tady na tomhle tom grafu ukázat, jaký je asi ten efekt těch faktorů, o kterých jsem právě teď uh, mluvila. Mám tady, ukazuju tady vlastně dvě křivky, které znázorňují zájem o dvě nějaké modelové dopravní služby. Ta zelená křivka představuje zájem o dopravu elektrickým autem při nějakých emisích 40 gramů CO2 na to samotné doručení, nějakou cenu 150 korun a rychlost 48 hodin. Pak tady ukazuju druhou křivku a to je nějaké klasické doručení. Jsou to realistické hodnoty těch emisí, byť průměrné a ty hodnoty jak ceny, tak té rychlosti taky odpovídají vlastně těm alternativám, které jsou na trhu. A potom vlastně my známe tu environmentální motivaci jednotlivců, když se chceme podívat na to, jak se rozhoduje průměrný a tady uprostřed je, je, jak se bude rozhodovat v případě takovýchto dvou služeb, jak by se rozhodoval někdo, kdo má průměrnou environmentální motivaci. To znamená nikoli v extrémně vysokou, ani extrémně nízkou. Co tady na tom grafu vidíme je, že člověk s tou průměrnou motivací by si vybral při stejné ceně a stejné rychlosti by si vybral asi 60%, 60 pravděpodobností tu šetrnou alternativu oproti té nešetrné. Zároveň vidíme, že člověk, který by měl, řekněme, je to v měřítku směrodatné odchylky, takže mezi hodnotou minus jedna a plus jedna se nachází asi 70% populace. Takže když si vezmeme někoho, kdo má uh, relativně vysokou tu environmentální motivaci, tak vidíme, že u něj je ta pravděpodobnost, že si vybere tu šetrnou službu ještě o hodně větší, asi 65%. Tak, já se rovnou zeptám, protože jestli k tomu grafu jsou když tak nějaké technické dotazy. Napište, když tak, když tak napište, na, na Mhm, vy... uh -huh. když tak vysvětlím později. A pak později. Děkuji. A, a tady teď ty, je ty, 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 ta zajímavá ta otázka té kompenzace. Jakou, jaké nepohodlí z hlediska vyšší ceny a, nebo a, delšího a, času jsou lidé ochotní snést? Tak tady na tomhle obrázku a, ukazují dva zákazníky. Jednoho, co má vysokou environmentální motivaci a druhého, co má nízkou environmentální motivaci. Tady si prosím všimněte toho, že nehledě na cenu a bavíme se o nějaké modelové, o modelovém šetrném způsobu dopravy. Vidíme, že v průměru má ten zákazník s tou vysokou environmentální motivací. Vždycky asi o necelých 30% větší pravděpodobnost, že si zvolí tu šetrnou dopravu, nehledě na to, jakou má cenu. A vidíte taky, že ta cena samozřejmě na každého z nás, nehledě na to, jak máme vysokou tu environmentální motivaci, má negativní vliv. Čím bude ta, ta služba dražší, tím je menší ta pravděpodobnost. A vidíte, že při vysok, velmi vysoké ceně na 250 korun i ten člověk s tou extrémně vysokou environmentální motivací už si prostě tu šetrnou službu nevybere. Tak, eh, podobná je situace i v případě eh, zase toho času doručení. Vždycky mezi lidmi, kteří mají vysokou environmentální motivaci, tak je o hodně vyšší pravděpodobnost, že si vyberou tu eh, environmentální šetrnou službu, nehledě na to, jak je rychlá. Tak já, protože mě tlačí čas, tak bych teď uh, vám ukázala takový jako jeden z těch výsledků té naší práce. Protože ty výsledky jsou prostě uh, vlastně obsaženy v tom našem modelu. Můžu? Tak proto jsme se snažili vlastně ty výsledky, uh, aby byly jako přístupné komukoliv zvenku, tak vtělit uh, do takové uh, jednoduché uh, Internetové aplikace, kde si může kdokoliv vlastně vyzkoušet, jaký bude zájem o různé typy služeb, když se, které se budou lišit z hlediska toho environmentálního profilu ceny a rychlosti. Tady si může, můžete vyzkoušet, když bude třeba cena, můžeme pro jednoduchost, pro demonstraci říct, že je červená služba, ta stojí 105 korun a řekněme, že trvá 24 hodin ale má úplně běžné emise, jaké má dodávka, což je někde kolem 300, 300, gramů v tom městském provozu. A pak si můžeme zvolit nějakou šetrnější službu, Vždycky je docela dobré, když se začne, která bude třeba o něco dražší, jo, to by byla ta šetrná služba, ta by stála 115 korun, rychlá by byla stejně. To je v pohodě. <laughs> tak, abych to zase nezdržovala. Tak a to by, byla, to by byla služba, která by třeba byla na tom, na tom ukazovaném kargokole, takže by měla nulové emise a my můžeme provést si odhad, který by nám měl ukázat vlastně dynamicky, děkuji, jaký, jaký bude ten výsledek, jaký bude ten zájem o tu danou službu. Samozřejmě neměli jsme nějaká velká očekávání, že logistické firmy... Je to určeno teda primárně pro někoho, kdo se rozhoduje o tom, jestli stojí za to nějaký typ šetrné služby zavést a nabízet zákazníkům. Takže jsme to prezentovali vlastně těm zástupcům těch logistických firm, nejsme úplně jako akademici schopni odhadnout, jaký efekt to bude mít na jejich vlastně budoucí praxi, ale byla tam taková diskuze o tom, že nějaký dobrovolný způsob vlastně certifikace nebo dobrovolný způsob značení těch nabízených služeb z hlediska množství emisí skleníkových plynů by asi dával smysl a byl pro ně možná přijatelný, ovšem pouze v případě, že by takovou povinnost měly všechny ty logistické služby, aby žádná z nich nebyla znevýhodněná tou informací. Tak já bych se ještě vrátila do té prezentace, jestli můžu a jenom bych stručně schrnula uh, ty výsledky. Tak, takže to shrnutí průměrný zákazník preferuje šetrnou dopravu, k, ceteris tedy z paribus, když ty ostatní charakteristiky jsou srovnatelné. A, to rozhodování těch spotřebitelů o různě šetrných službách ovlivňuje zejména ta environmentální motivace, cena a rychlost. A, a motivovaní lidé jsou ochotní zvolit si ty šetrn, šetrnou dopravní službu i v případě, že je dražší nebo pomalejší. A, a ta environmentální motivace, o tom jsem tady nemluvila, protože na to nebyl, pro, nebyl vlastně prostor. A ten její vliv na rozhodování je velmi stabilní v čase. To ukázaly ty studie, které jsme dělali vlastně před covidem a v průběhu covidu. A, a máme to vlastně v jednom publikovaném článku, kde ukazujeme, že se změnila obtížnost těch různých typů chování. Ale ta environmentální motivace lidí se během covidu ani ten vliv té environmentální motivace na rozhodování nezměnil, což je velmi pozitivní zpráva. Co se týká, samozřejmě ty výsledky naše mají celou řadu různých omezení. Já bych to schrnula možná jenom do toho, řekla bych, že ten náš případ je modelový a svým způsobem je trošku odlišný od těch reálných rozhodování, které spotřebitelé dělají. To měřítko, to environmentální profil vlastně v měřítku emisí CO2 lidé zpravidla neznají. A možná existují i jednodušší způsoby, jak označovat různě šetrné, různě šetrné alternativy, mezi kterými si spotřebitelé běžně vybírají. Ale na druhou stranu, vlastně to značení množství CO2, které vzniká, se používá v osobní dopravě. Běžně ho vydáme na jízdenkách, vlastně na vlakových jízdenkách, které mají německé a rakouské dráhy. A teď, pokud se nepletu, tak je připravován legislativní balíček Evropské komise k ozelenění nákladní dopravy. A my to nevíme, ale je možné, že ten uhlíkový labeling bude součástí toho balíčku. Takže ten můj příspěvek berte jako takovou diskuzi o tom, jak by asi ten uhlíkový labeling mohl fungovat v případě, že by prostě byl realizován. Tak já tady na tom posledním slajdu ukazuji, kde je možné se podívat na výsledky toho našeho výzkumu. Existuje stránka www.zelogic.cz, kde je možné najít odkazy na celý ten náš projekt, kde jsou všechny výstupy volně dostupné, včetně metodiky pro ministerstvo dopravy. Je tam článek, který jsme publikovali v Journal of Environmental Psychology, který vlastně hodně se zabýval tím vlivem té motivace během, environmentální motivace na rozhodování během covidu. a, a Nakonec jsou tady e-mailové adresy na mě a na kolegu Honzu Urbana. Budeme rádi, když budete mít jakékoliv dotazy, tak nám je pošlete a rádi na ně zodpovíme nebo vysvětlíme některé věci. Děkuji vám za pozornost. Moc děkujeme, bylo to velmi zajímavé. A ještě bychom si dovolili na vás jednu otázku. Jak jste dospěli k závěru, že elektroauto má šestkrát menší uhlíkovou stopu než běžná dodávka? A ještě přečtu teda ten zbytek. Brali jste kromě uhlíkové stopy v úvahu také jiné faktory dopadu na životní prostředí, například mm -hmm. způsob likvidace havárie? Dobře, děkuji za tenhle dotaz. My jsme pro zjednodušení nebrali celý životní cyklus výroby elektromobilů a bylo v tom vlastně v té modelové situaci ukázáno, jaké jsou emise CO2, které vznikají při tom samotném dovezení toho zboží, které si člověk objedná z nějakého skladu v tom daném městě do místa určení, což je v průměru asi 2 kilometry. Jsou to průměrné hodnoty, s kterými jsme pracovali, brali jsme to z nějaké anglické studie, která ukazuje, jaké jsou ty průměrné emise na kilometr pro ty jednotlivé dopravní prostředky.